Mám ženy vás tak rád, ač sám se ptám, tak v duchu častokrát, zda snad tím nehřeším. Zlíbám všem, zas ústa nás to krát. Už mi není 17, život mám teď před sebou, já v tom musím žít. Nadšení to původní, co má sílu povodní, kde mám to vždycky vzít. Jen ty jsi miláček všech lidí, lásku tvou každý mě závidí. Nemusí krásný být ten, kdo světa chce dobít, stačí chtít a pak mít sex appeal. Drahý švagře, čemu vděčím za tvou milou návštěvu? Řeknu ti to rovnou, jde o ženský. Tak s tím na mě nechoď, protože v lásce už jsem dávno musel odevzdat se osudu. Už nikdy víc milovat nebudu, už nikdy víc milovat nebudu. To tebe taky nežádá, ale tvojí povinností je předat zkušenosti. Prosím tě, já žádné zkušenosti nemám, kde bych je vzal. Já jsem se celý život ženským vyhejbal. Teď já jsem vlastně strašně plachej. Já jsem se celý život styděl. Nic mi není vzdálenějšího než ženský. Tvoje skromnost je šlechtí, Alfons, ale v očích národa i příbuzných si v ženské otázce prostě odborník, fachman, specialista. A co já si pamatuju, tak i inovátor a zlepšovatel. A tvoji povinnosti je nenechat si to pro sebe. Ty to musíš zachovat pro mladou generaci, předat. Alfons, ty musíš učit. Ty jsi se zblázněl, švagře. Podívej se, mladá nastupující generace tě potřebuje. No například náš Lojzík, tvůj synovec. Přesně. Ale vždyť je to hezký, pohledný, inteligentní fešák, ale na ženský je to prostě trouba. No a ty ho v tom chceš nechat. Ale to ne, ale tak co můžu dělat? Zvu tě na hon. Lojzík ti bude nahánět a ty to přitom do něho nějak nenápadně natlučeš. Odhoď tu deku a jde se. Mysli veček vyšel z lesa na cestičku a uviděl v širém poli a co pak? Krotličku. Nemusíš vůbec nic trefit, bažant bude zajít. Bude. A andulička nebude? Jsem duchová víla, svém pohledu slunce mám. Jsem růžově bílá, tančím, koukej se jak. Jsem duhová víla, mé oči jsou déšť a jas. Jsem růžově bílá a všechno slunce i vláha je v nás. Ale maminko, já jsem kvůli tvý polívce přijal člověka. Já už jdu. Ty už jdeš. Já mám všecko hotový. Vždyť už jdeš, snažíš se být dochmilný. Pouze jsem posídal a už letím drazí k vám. Počkej jen chviličku, dej si kávy skleničku. Stričku, objel jsem 864 a půl stopařky a přejel jsem jenom 4. Pojď se podívat. Já mám Alfonza ráda, ale tady ho moc ráda nevidím.
On byl vždycky strašně moc na ženský. No a? Aby nám neskazil našeho Lojzíka. Ale jen neměj strach, já se sám dost bojím, že se mu to nepodaří. Je to strašně hezké, ale trochu upospíchané, víš? To ve skutečnosti to je daleko pomalejší, ale zajímavější. Tak podívej se, ty jedeš. Jedeš a najednou vidíš, na silnici má, stojí a mává věc. Ty zpomalíš, aby si si objekt mohl prohlédnout a rozhodnout se v duchu, jestli líbí nebo nelíbí. Když si řekneš, že líbí, výborně. No teď můžeš být galantní, hodíš zavazadlo za sebe nebo dáš do kufru, no a jedete. A teď jsme u důležité věci, ty nesmíš ničím sebe méně dát najevo, že se ti líbí. Naopak, ty se musíš líbit jí a nesmíš se prozradit, že ti o ní jde. Naopak, ty se spíš tvař, jako že se trochu bojíš, aby ona nepřepadla tebe. Chceš kafe, Alfons, nebo budeš zase něco jíst? Bramborovou placku se škvarkama, tak jako jí pekla naše máma. Takou mi nedá nikdo na světě, ani na žádné jiné planetě. Tím bláznem si nic nezačínej. Ale mami. Má jen spoustu krásných gest. Maminko. Bude tě chtít do svých snů vlákat. Tak já vím. Do svých sítí vplést. S tím bláznem si nic nezačínej. Ale no tak, maminko. Já si myslím, že náš Lojzik už má nejvyšší čas k tomu, aby někoho vlákal do svých snů a vplétl do svých sítí. Kájo, ty spíl. No. Toť problém těžký pak křiklavý, studium něžného pohlaví. Žádná z žen není dnes ze zlata. Ta nebo ta, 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 ta. Blondýna a nebo bruneta. Každá je od ďábla zakletá. Vezmi si vznešenou, vezmi si pikantní, je to vždy stejně riskantní. Ženy, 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 ženy. A co ženský? Tak, normálně. No počkej, to je co? Nic. No, to je výborné. Žádná ženská je pořád lepší než jedna nevydařená. A na druhé straně zase 6 nevydařených je pořád lepší než jedna vydařená, která se chce vdávat. Tak náhodou mě maminka říkala, že mám na ženění času dost, že prej, co mě u ní schází. Maminka má pravdu. Na vážnou známost máme oba dost času. Lojzo, podívej se. Není tady okolí nějaká hezká holka. Teda, strejdo, ty si s těma ženskýma taky nedáš pokoj. Ale já nemyslím pro sebe, nesmíš pořád věřit všemu, co se o mě říká. Já myslím pro tebe takovou, která by se ti zdála. Krásná jak štěstí a štíhlá jak laň. Je Alenka z Myslivny. Ona je krásná jak štěstí a štíhlá jak laň. Je to paráda, lehnout si na záda a nečíst si. S rukou za hlavou usínat s představou, že jsem čísi. Jak Alenka v říši divů. No, tenhle objekt je velmi, velmi žádoucí. Ona s někým chodí? Jo. Ne. No a s tebou co? No mě říká ahoj Lojzo. Jo. A usmívá se přitom? Ona se usmívá pořád. Jo. No tak je buď roztomilá, anebo lehce slabomyslná. Ale to ne. No tahle dívka, jak tak na to koukám, ona bude asi trošku staromodní. Podívej se, ona si zpívá například při práci. To mi řekni, kdo si dneska zpívá při práci. To nevím. A tím pádem ona i bude částečně nevinná. Myslím, jako neskažena. Relativně. Jistě spíš rodiči, co? Ne, ona má jenom tátu. Ale ten jí hrozně hlídá a od rána do večera chodí s brokovnicí. Tím líp. Já myslím, že pro ní zatím všichni chlapci
jí splývají v jednu jedinou žádoucí, ale takovou jaksi anonymní masu. Ona sice po nich touží, ale současně se jich velice bojí. Víš? A ty právě se v její mysli musíš z té masy odloupnout. Ty musíš šokovat. Ne, ne, ne. Jo, já myslím příjemně. Jako nějakou blbost. No vidíš, jak no, mi čteš myšlenky. To já jsem ji nachytal už 20 chroustů a chtěl jsem jí dát do chlívka ty bouchací kuličky. Ale Lojzo, no. Co myslíš, už ji někdy někdo zpíval pod balkonem? Strajičku. No, já... Už aby tady byl, už aby tady byl, už aby tady bylo veselo. Už aby tady byl, aby mě políbil na uvítanou na čelo. Jak Alenku v říši divu. Jsi si jist, že spí v tomhle okně? Určitě, já to tam znám. Jo, hlavně nervy. Táta spí v kuchyni, jo. Kde? V kuchyni. Tady se schovej, aby tě nebylo vidět. A jak jsme si to se cvičili? Spust. Madono má jen tobě a těm očím tvým. To nebude nahoru slyšet. Já když hraju a zpívám nahlas, tak nestačí mamačkat akordy. Ještě jednou a řvi. Madono má jen tobě a těm očím tvým, o kterých sním, jdu hrát. Je to dobré, už se tam mele záclona. Madono má tu píseň ti srdce své, rostou žené, vydá. Lucinál, fagot, oni mi z toho popiřík vlezou až do hájovny. Ještě mi tady splašej víra. Asto, trhej, trhej. Asto! Domů! A kde seš domů? Je, co tady děláte, pane Karásy? Asty, se nebojte, ta vám nic neudělá. Ty můžete strčit ruku do tlamy. Já jdu zrovna z hub. No tak jste to musel slyšet. To bylo k umlácení. Oni ti kluci jsou jeden větší pako než druhej. Je, podívejte. On tu nechal kytaru. To jsem teda zvědavá, který si pro ní přijde. Tak dobrou noc, já musím říct. Pane Karásku, pojďte si dát se mnou trošku vína. Cože? No já sama nepiju, ale tady je strašná nuda. Mám u vejra schovanou flašku. Tak dávno jste tu nebyl. Počkej, to seš ty? No ukaž se. Já tě pamatuju, když jste byla ještě taková malá holčička. Jak jsi mě poznala tady v týdně? Snadno, vy jste tu populární. Váš švagr se s váma vytahoval na mdeže. Že prej jste tady uhnal každou ženskou. To ne. Teda kromě těch, co před váma vylezli na stranu. Ale prostě lidi strašně přehánějí. Tak jdem. Je, pardon. Vystačím sám, já se mám. Já, jenom já, blbec. Já, jenom já, jenom já. Já, jenom já se vystačím sám, já se mám. Kde jsi teďka byl a s kým? Ty můj kvítku medový. A proč se najednou tak ptáš, maminko? Kde máš strejdu? Asi v hospodě. Dobře, že jsi tam s ním nezůstal. Víš, jak to tvoje courání se strejčkem nevidím ráda.
chci se chvíli smát, chvíli jen tak bloumám, v myšlenkách se toulám, v krajinách svých přání. Nenapovídej, jak chovat se mám, tenhle zvyk školní už nesluší nám. Někdy je to tak krásné milování, trochu strachování, někdy nemám stání. Nenapovídej, jak zbavit se chyb, netvář se stále, že všechno víš líp. Nenapovídej, nenapovídej. Já se vám musím k něčemu přiznat. Ten Pako, jak vy říkáte, to jsem já. Ne. Ano, to všechno jsem našemu Lojzovi poradil já. No podívejte se na mě, no starej, vomšelej, vypelichanej romantik. Podívejte, to je tak. Vy se našemu Lojzovi strašně líbíte a on neví, jak na to. Děkuju za zprávu, pane Karásku. A přijďte zase, je s váma sranda. Den je krásný, den je krásný, den je krásný s tebou, s tebou, s tebou. Už dávno nejsem dítě, a vím, co se může stát. Nejvíc překážek a nešťastných náhod, chlapče, se lepí na milostný usilování. V čem to je? A možná, že právě proto to má potom o to větší cenu a hodnotu, čím víc člověk riskuje a obětuje ze své důstojnosti. Když už seš na vrcholu štěstí a blaha, saháš na oblaka, prasknou ti kšandy. Když seš v zenitu a už se cítíš u cíle, přiskřípneš si prsty do bedny od peřin. Oj, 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 ty nevíš, jak to bolí. Vidíš tu kočku? Vidím. Ale ne tamhle, tamhle. Typicky moderní ženská, rasantní typ. Žádný serenády, romantiku to má za sebou, ta chce rovnou dobrodružství. Vidíš, jak se rozhlíží, ne? No, vidím, ale teď má sebou nějakýho chlapa. A to nevadí, tím líp. Ráda si o něj odpočine. Ostatně můžete si o něm spolu povídat. Tyhle ženský mývají málo času. To chce rovnou k věci drapnout za křídlo a nemělo. Ale strejdo, jak já bych se k takovýhle ženský dostal, ale se na mě podívej. Vím tě, naopak. Čím krásnější ženská, tím míně nahezouny. Ta bude mít ráda drsňáky, ti říkám já. Čím hůř vypadáš, tím líp. Tady bych měl možná šanci i já. Ale asi už ne, viď. Už ne. Já jsem si to myslel. Promiňte, ale já už tomu teď nerozumím. To znamená, že pan ředitel by musel bydlet s prominutím sám a slečna Zuzanka by bydlela, by nebydlela nikde. Nikde? Nikde? To by potom v chatě pana ředitele dostatne. Nemohl bydlet přítel do kočvara. No jasně. Ten by musel spát s magistrou Kyselou. A proč ne? Co měla původně spát se Zuzankou? To nedám dohromady. Od toho tady jste. Já v tom nevidím problémy. Potom tady máte Majku Rádodajku. A je to. Jenže ta by nám mohla svést vršťalu. Tuto věc. Hleda, že bysme jí dali ke Gizele. A proč ne? Jenže s tou chtěl zase bydlet Pokorný. Je, to nedám dohromady. Od toho tady jste. Já v tom nevidím problém. Jak mi nemáš na mužce takovýto objekt, tak musíš přijít s návrhem, co možná nesmyslný. Chápeš? Ty musíš dát šanci odmítnout.
Třeba přijdeš a řekneš, slečno, promiňte, přilétli mi včely, pojďte mi pomoct. Když řekne jo, je to v suchu, když řekne ne, nezblázníme se, jsou jiné. Tak mě napadá teď, provádí se dneska v zámku? Ne. A ty bys si netrouf solo jí provést po zámku? No, já to dělám průvodce. Tak proč to neřekneš hned, ty Kubo? Je tam někde nějaké kanapé? Tam je kanapí v každé místnosti. Tak si jdem klíče a počkej u vrat. Když některé z žen zřím oči tmavohnědé, tu se mi nepovede, abych šel spát. Ne, ale no ovšem, že ano. Ruku líbám, vítám vás u nás na zámku. My se známe. No jistě, že loni jsme se setkali u ředitele Kolinatého. Loni? Ale to jsem u něj ještě nepracoval. To mě hned napadlo. Dovolíte? Protože na první pohled jste se mi zdála frapantně krásnější. Ta žena loni tam vlastně nebyla nějak zvláštní. Vlastně to byla strašná sůva. Proč vás obtěžuji? Mám takovou slabost. Nesnáším pohled na ženu, která se nudí. Nechtěla byste, než se váš šéf uvolní, protekčně si prohlédnout zámek se zasvěceným a pikantním výkladem o oranžerii a sbírce parohu a ložnici Ferdinanda, než ho zastřelili v Sarajevu? A vy mě tam chcete vláčet osobně? Nemám dost odborných znalostí. Neřekla bych. Děkuji. Ale mám tady zajímavého mladého specialistu, který vám jistě velice rád bude ve všem k dispozici. Tak jo. Ano. A furt se jde, a už se nese do esa. A furt se jde, a lautr sama noblesa. Jo, holčajzny, ty fešajzny, jo, ty znaj ruml, ty znaj cvrk. A našinec, ten kráčí přec, a třeba neměl v kapse brk. Doktor Krupička, můj přítel. Těší mě, Zuzana. Krupička. Jo, prosím. Je to v suchu. Nejkratší cestou na kanape. Jo. Já se zatím projdu parkem. Dneska se neprovádí, můj dědeček Ferdinand Deste má narozeniny. Tak tohle je velice zajímavá chodba, ale musí tudy návštěvníci procházet rychle, aby nemohli kancům droubat zuby. A proto tady taky není to, no, odpočívadlo. Myslíte kanape? Teda, něco takového jsem ještě na nikom neviděla. No, to jsou parní stroj, chci říci parohy od 22 kráka. Co střelil Ferdinand, on měl rád zvířata. To je na něm sympatické. A to má kariérický výklad vždycky z hudbu. To přece musí být strašně náročné. Moment! To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám. Na dveře nápis dá, to musím zvládnout sám. Je, to je to krásné. To. Tak tady měl Ferdě Harem. Prosím, tady je jedno krásné kanapé. Takhle, takhle. A tamhle je další kanapé. Tamhle je úplně nejlepší kanapé. Copa? Ten
člověk se změnil ve zvíře. Ale to snad ne. No tak je to mladý muž, vy jste ho okouzlila. Přitažlivá žena musí přece s něčím takovým počítat. Jenomže on z ničeho nic obrostl srstí a předem nic neřekl. To snad ne. Pane doktore, ta dáma, co na vás visí, je moje sekretářka. Pane doktore, já to respektuji, jenže prohlídka zámku se z neznámých důvodů mě poněkud vymká z rukou. To vidím, pane doktore. No, v tom případě, pane doktore, si tu dámu převezměte. Já jdu, pane doktore, vyjasnit situaci. Roberte, tam bylo tolik parou pohromadě, že jsem z toho dostala šok. Skončili jsme, jasná zpráva, není z okna komu mávat víc. Jasná zpráva, rub, co nemá víc. Dík tobě se vidím zvenčí, připadám si starší, menší sám. Kam se kouknu, kousek tebe má. Co se stalo? Co je? Padnul na ní poslední medvěd Brtník, zastřelený na panství konopiště roku 1849. Neváhejte začít znova, nedejte se odradit. Dejte prosím na má slova. Bez lásky se nedá žít, to se prostě nedá. Na, vem si, tě postaví na nohy. Tohle jo. No, ono se vlastně zase tak moc nestalo. Podívej se, v milostných avantýrách musí chlap takovými situacemi projíždět jako loďka šlajsnout. To se nedá nic dělat. My jsme udělali chybu, víš. Drobná chybička se vloudila. My jsme se totiž orientovali na strašně mladý a nevykvašený materiál. Moment. To chce něco zralejšího. To chce ženu, jejíž fyzická podstata se už pomaloučku mění v duši. Prostě ženu, která už je vykvašená, zkušená, ale veselá, starostlivá, ale tolerující a která překypuje city, jenže neví, kam s nimi. Předvážu dům, na zvonky zvoním, poplach sousedům. Je žít jako kaskadér, být za lásky, co a fér. Panoušku. Ahoj. Co mi to děláš, Magdo? Zase si nevezeš chlapa? Ale bratře, panouši, ty nám zarůstáš kapradím. Kdybych si přivezla muskýho, tak ta situace musí vypadat úplně jinak. Sem by přijel bourák, ten muskej by ten bourák v oběka. Teprve potom bych já vyplula, kdyby pršelo, tak by mě nes. Alenko, zacpi si uši, to není pro tebe, na to musíš přijít sama. Když tady takovej muskej není, znamená to co? Pokud se v přírodě něco nepovedlo, je to chlap, dala bych si pivo. Alenko. Odkryj si uši, peš pro pivo. Netřeba, jdu sama. Stejská se mě pozdejším hostinským. Žijte jako kaskadér. Je to horší. Ty si neumíš představit, co se zralou ženou udělá taková špičková dramatická situace. Když tě taková žena vytáhne z maléru, jo? A co říkám z maléru, třeba z potoka, tak ona má pocit, že jsi se jí narodil, že jí patříš. Taková směsice soucitu a pocitu vlastnictví. Kdyby taková žena tě pstila, dejme tomu, jak si na zámku koketoval tam s tou zanejtovanou mušketou, tak to, že to je kvůli ní, to jí napadne dřív, než tebe napadne si to vymyslet.
rozumu. Takováhle náhoda, to se stává jednou za 100 let. Znáš zdejší půdu? Já myslím jako agronom. To je to nahoře. Ty půjdeš nahoru na půdu a ty se budeš věžet. Cože? Věžet se budeš, ti říkám. Jako samozřejmě, jako nějaký provaz tam najdeš. Jako se budeš věžet. To by v tom byl čert, aby si nechyt za srdce a nedojmul. Začíná bavit. Ty kluku ušatá. Já ti přímo závidím. Nezvykej si, děvče, říkat i ne, sic tě nechám stát a půjdu k jiné. Nedělej mi žádný okolky, vždyť dnes není nouze o holky. Perdo, ale moje babička ta to zpívávala úplně jinak. Neříkej, děvče, nikdy ne, když tě to stejně nemine. Vždyť i ta růže jednou zvadne, naříkat budeš jen jiné. Odnauč se říkat ne, mě vůbec bát se nemusíš. Odnauč se říkat ne, to jediné ti nesluší. Abys byla nejlepší, stačí to jedno jediné. Jinak budu muset ohlednout se po jiné. Alfonso! Prcínko! Já jsem rád, že tě vidím. Ty vypadáš, o tom radši nemluvme. Dej, ty si moje láska, jediná místní, co říkám, místní okresní, přímo krajská. No ty jsi mě udělal radost, Alfo, jsi si pořád stejnej dívenka. Vůbec ne, tenkrát. Prosím tě, podívej se na mě, starý omšelej, no vypelichanej dědek, ale tebe jsem miloval celý život. A víš, že tohle já ti i věřím, máš za celý ty leta jsem byla jediná ženská, se kterou ty si nic neměl. No, pač jsem nechtěl. No, pač si nemohl. Možná, že jsem něco měl. No, to tak co tady děláš? Čekám na tebe. Ne. Já jsem věděl, že přijdeš do hospody. Jo, no, možná mě čeká. No, to je totiž tak. Můj synovec se do tebe zamiloval. Ne. Jo. A to je milý. No, milý, ale to je trošku slabo, myslím. Trošku mailí, že mě vůbec nezná. Ale zná, dokonce, když přijedeš vždycky, tak se courá pod okny a zpívá serenády. Madonna, madonna, dadadadam, dadadadam, dadadadam. Ne, ale blbo. No je, ale on to dělá. Proba, aby si něco neudělal. Teda, Alfons, to dovedu ocenit. Tak rafinovaný způsob, jak mě dostat na půdu do sena, to jsem neviděla ani v biografu. Si člověk pohoví. Věhličí, věhličí, každý si rád zacvičí. Už trouby.
myslivec jsem já, myslivec jsem já, myslivec jsem já. Táta honil jeleny, holky zase já, holky zase já, holky zase já. Už troubějí. Běhličí, každý si rád zacvičí. Na horách jelení. Jménem mysliveckého sdružení Ostříž vás vítám všecky, teda všechny, na dnešním honu. Cílí se zajíc, bažant kohout a veškerá zvěř, škodná i škodlivá, zákonem povolená. Lomu zdar. Zdar. Jsou dny, kdy svítá o něco dřív. Dny plné vlání tajemných par. Je tisíc pátků, je mnoho jar. Těch dů, kdy svítá trochu dřív. Je jen pár. Lojzíku, jdeme na hon. Naše heslo přivezte je živá. Dobře, že tě vidím, Alfons. A rovnou ti říkám, že tě nevidím moc ráda. Máš na Lojzíka špatný vliv. A prosím tě. Já nevím, co jste včera dělali. Nic, chválili jsme dílo přírody. No. Muselo to být něco hrůzostrašného. Fakt je, že Lojzík dneska utek z domu. Kam? Jako vždycky, když trpí. Do seníku. Byl jsem like, pokud lásky se týká, věčný like. Vidím, že jsi zvolil správnou taktiku. Včera, milý chlapče, to si přiznejme, jsme sklidili řadu úspěchů. Pamatuj si, platí jedna zásada. Ty se musíš na ženu zacílit s naprostou přesností a pevností a potom jako trošku povolit, víš? A všechno dělat strašně lehce, že na tom jako nezáleží. Ty takhle zaseješ semínko, to vzklíčí a všechno ti potom spadne do klína. Ty nejdeš na hon, strečku. Ne. Co živé je, já nechávám žít. Ke zvěři já se chovám jenom slušně. Já jdu na houby. Ty cvič za tím akordy, budeš to potřebovat. Mě jenom rozčiluje, že škodná se dělí na zákonem povolenou a zákonem nepovolenou. Ale to je přece jasné, například Káně, Myščilov... Se škodnou je mi to taky jasný, ale já bych chtěl střelit vašeho švagra a ten bude asi zákonem nepovolen, že? No snad byste, doktore, nechtěl sváně střílet po lidech. To vám nestačí ty, co trefíme omylem. Pojď a stůl. No a kde pak je, pane doktore, vaše roztomilá spolupracovnice? No to je právě to, ta bude asi s tím vaším roztomilým Alfonzem někde v křoví. No jo, ale kde? Vesele, jen vesele, život musíš brát. Vesele, jdi z postele, s úsměvem jdi spát. Reaguješ, zaplať pánbu, dobře. Ale na tvém místě bych se kolem toho honu stejně tolik nepletla. Magdi, proč? První po tobě bude pálit ředitel Kolenatý, protože jsi mu svět sekretář. Neboj se, špatně střílí. Horší to bude s mým bráchou. Až se doví, že jsi strávil noc s naší Alenkou u Vejra. To víš, hajnej, ten střílí dobře. Nic nebylo tak. A já bych taky měla důvod tě složit. Když si vzpomenu, jak jsi mi včera přísahal, že jsem tvoje jediná láska. Magdi, tohle to všechno je jeden jediný omyl. Proboha, oni sem jdou. No to jsme na ráně. Já ne. Tamhle je a vleče nějakou ženskou. Já pro výstrahu po něm střelím trochu nad něj. Tak co mám dělat? Utíkej a trošku kličkuj. Ale pane řediteli, to není vaše sekretářka. To je Magděčka, sestra zde pana Hajného Votýpky. Po tý střílet nemusíte. Ta je střelená vůd jak živa. No... Tak vidíte, že on nic nejde. Víte, on Alfons je odjakživa takovej hodně společenský. Jo, společenský. Je tady pár hodin a stačil zblbnout moji sekretářku a půlku vesnice. Koho že zblbnul? Koho? No, tak třeba s vaší Alenkou si včera u Vejra pouze povídal.
ale ve vší počestnosti. Kručina Himlaudo, nesmí přijde do rány. Já ho složím jako muflona. Ale hajny, přece byste schválně nestřílel na lidi. Stačí ty, co trefíme omylem. Vonilový při zemi a vy v křoví připomínáte divočáka. A co když je napadne střílet po bažantech? Tomu nejste podobnej. Přitom bažant nikdy neletí do lesa, nýbrž od lesa. Alenko, vy jste moje spása. Pokud se ovšem tatínek nedověděl, že jste byl včera se mnou u vejra. Proboha, v tom případě místo vedle vás je to nejnebezpečnější místo na světě. Ano. Co se to mele na tom posedu? Vsadil bych se, že je tam ten váš švagr s nějakou ženskou. Já bych tam pro jistotu střelil, jak do vraního hnízda. Vy jistě žertujete, pane řediteli. Tačínek! No, co tam děláš? Na koho tam čekáš? No, já tady mám nejlepší přehled. Polez fofrem dolů. Tyhle ty vylomeninky nemám rád, navíc tady není bezpečno, protože se nám ještě nepodařilo zneškodnit Alfonse Karáska. Holem, dolů. Kvůli tvýmu fofru jsem si málem, teda úplně podvrkla nohu. No vidíš, aspoň nebudeš lítat za chlapa. Štěstí, bye bye. Tak, si nebo neřvi, já tě nepustím dřív, dokud nebude v revíru bezpečné. Je, Alenko. Ahoj. Ahoj. Tak poles, Alfons, poles. Nikdo tady není. Co je? Co? To je strašné. Já tě obdivuju. Jak jsi v tom fofru dostal tu holku na strom, to už se vymyká zdravýmu rozumu. Magdičko, ty jsi snad jediná, která to může vůbec pochopit. Já jsem naprosto nevinný. Já jsem štvanec. Já šel na houby a oni na mě uspořádali hon. Já zůstat v Praze, co mě chybělo. Já jsem mohl jít do biografu za 3 koruny pro důchodce. Vždyť biograf je vrchol lidské slasti, tam chodí národ zahánět své strasti. Ten člověk je ďábel. Milostivá paní, vy jediná mi to můžete osvětlit. On je, promiňte mi prosím tu impertinenci, on je vám nevěrný s mojí sekretářkou a jí zahybá s dcerou Hajního současně, abych tak řekl, v jedné časové rovině. Pane doktore, ta záhada je daleko složitější. Alfons je obdivuhodně tvůrčí typ. Před chvílí tady ručkoval jako veverka ve větvích a teď mi zmizel jako cvrček v trávě, zrovna když se mě snažil vysvětlit, že je v důchodu. Trpaslík s blbým ksichtem, s malou hlavičkou, chtěl bych žít dál jako trpaslík a mávat lidem žebičkou. Včera z večera měl jsem krásný sen, že jsem byl Robinson. Jenže budíku strašné zvonění zavřelo mi bránu snů. Uprostřed rybníka mě nebude nikdo hledat. A jedeme dále močálem červ. Vy jste jistě ten sexuální maniak ze zámku. Tentokrát ovšem ne jako medvěd, ale jako vodník, co? Bohužel ne. Ne, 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 ne.
Tentokrát se nedá nic dělat, budu střílet. Já si to rád ocením. Střelte si, páni, na ty růže. Zde kytka nikdy nebude. Co jsem vám říkala, pane doktore? Alfons je obdivuhodný talent. Teď ku příkladu připomíná slunce. Takhle přece tady nemůže veslovat. Nahá ženská do revíru nepatří. Zvěř z toho dostává deprese a slepice nenesou. Já mám šaty na druhé straně. I botičky. Nebojte se, pane doktore, já to zařídím. Lásko, mě ubývá sil. Já říkal si dávno, že by jsem byl. Já cítil se králem, brutý chudák jsem málem a v mlhách se ztrácí můj cíl. Říkám si, lásko, mě ubývá sil. Tohle je ideální místo, pane doktore. Sem se Alfons nedostane. Navíc už jsem tam zavřel dceru, takže se tam holky nebudou nudit. No tak oni si mezi sebou popovídaj, přijdou na jiný myšlenky. Velice se omlouvám, Zuzanko, ale i já nahlížím, že se nedá nic dělat, dokud nenajdeme oděv v Rákus. V té pustině panují poněkud nezvyklé společenské zvyklosti. Tak. Zapretko. Druhá. Mě se to umí. Hele, zajíc, všichni mají pořád strach, jestli se fauna dožije roku 2000. Já budu celý šťastný, když si dám dneska v poledne držkovou. Hele, zajíc, jeden z nás odsud musí utíct, rozumíš? Jinak nás vyčeníká Asta. Ty pál tamhle dozadu, jak je doktor Kolenatý, toho se nebojí, on neumí střílet. Po mně střílel už asi dvakrát nebo třikrát a podívej se, zdravej, veselej. Dobro došli. Přímo přes překážky, sprint, kašlu na porážky, sprint, vidím dálce pásku, síla hod. Nebolej nohy, já si tady na chvilku sednu. Přišlo mě tě líto, Alfon, tu tě zachránil. Ne. Magdičko, prosím tě, jdi pryč. Ženský jsou metla lidstva. Lubu, zdar! A teď vás všechny zvu na posezení do hostince u Tomášů. Mě jenom překvapuje, že na výřadu chybí váš švagr Alfons. Toho dohledá naše Asta. Se odkládá změna termínu, útěk ze stínů, to jsem zvlád. O, decibely lásky, o, to je muzika. Ta pusa je má, ta pusa je tvá. Nakonec kluč se ptát, bude krásná a nekonečná. Polibek, půj splácí. Těch ztrací. Polibek. Dá práci zvládnout. I ty má nečekaná premiéra. Decibely lásky. To je muzika. Krásný svět je na ten boží svět. Ty modravé hory, hajtěců zbory, rozkošné roviny, města dětiny. Spanilá si vlasti máme, srdce ti plápolá, to je sláva, vlasti milená. Doktor a v našem domě a doktor a metodu má svou. Doktor a čo podělal sám? Lojziku, nesu ti něco k jídlu. Pana Votipka,
Vy jste mi zavřeli našeho Lojzíka do seníku. Koho? Lojzíka? Promiňte laskavě. Lojzíka? Našeho Lojzíka? Jo. Děti. Tato. Zpívám rád a to jen mě doufám znát. Vám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí já slyším v dálce znít a hrát. Zpěvaně mám zo všetkého najradšej. Zpěvaně jsou moje chvíle najkrajší. V zpěvaně som ako v rozprávkovom syne. Zvonček šťastia aj pre mňa v ďalke krásne zeje. Vyznanie krásne zní. Krásne znie táto melódia. Ozaj zázračně poslouchám, ach, chvěje se mi trému hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Co máme společně. Zpívám rád a to je právě báječné. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí já slyším v dálce znít a hrát. Vyznání krásně zní, krásně zně, tato melodia ozaj zázračně. Poslouchám, ach, věje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Poslouchám, ach, věje se mi trémou. Já slyším zpívat každým z nás.